týden. Už teď je přitom řada z nich na hraně svých kapacit a pacienty musí převážet jinam. V této souvislosti se proto připravují i první převozy do zahraničí. V dalším období ale minister očekává zpomalování epidemie. To by se v nemocnicích mělo projevit s asi desetidenním odstupem. Přesně před týdnem se Česko prakticky uzavřelo a pohyb lidí podle policie skutečně poklesl. Hlídky od začátku března provedly víc než 600 tisíc kontrol. Drtivá většina těch řidičů je nachystána. Musím říct, že jsou příjemní, nezaznamenali jsme žádné zásadní problémy. My, my dáme jenom na hranicích mezi okresy, ale samozřejmě i uvnitř těch okresů. A víme, že ten Provoz oproti normálu je skutečně minimální. První týden zpřísněných opatření se projevil třeba v obchodech. Hlavně v těch ve velkých městech zákazníci ubili. Omezení pohybu je pak vidět třeba v horských střediscích, která se vypráznila. Kam o minulých víkendech mířili tisíce návštěvníků i ze vzdálených měst, teď smí jen místní. Je tady smutno, pusto a prázdno. Sněhové podmínky jsou fantastické, které tady deset let nebyly. Zhruba kolem 500 lidí tady bylo každý den. Podle ministra zdravotnictví se opatření začínají pomalu projevovat. Zaplněné nemocnice ale největší zátěž přesto teprve čeká. Že se zdá, že nárůst té epidemie se brzdí. To znamená, ne, že by nedocházelo k narůstání, ale to narůstání bez těchto opatření by bylo daleko rychlejší. Určitě ten týden bude nejkritičtější a můžeme se dostat, pořád to platí, až třeba ke dvěma tisícům lidí na jednotky intenzivní péče. Zdravotnická zařízení se potýkají hlavně s nedostatkem personálu. V této souvislosti už od minulého týdne mohou hejtmani povolat zdravotníky z ambulantního sektoru. K ním ode dneška nově přibudou také někteří studenti. Pracovní povinnost se týká třetích a čtvrtých ročníků středních zdravotnických škol, některých mediků i studentů nelékařských oborů. Může být potřeba povolat až 300 lékařů v formou této pracovní povinnosti až 1000 sester. A následně tím budou navýšena taluška jednotek intenzivní péče, o kterých jsem mluvil, kterých je dohromady asi asi 100, plus asi 540 nebo 570 standardních lůžek s kyslíkem. Během víkendu se ozvalo i velké množství třeba lékařů a sester, kteří již v oboru nepracují, jsou třeba ve farmaceutických firmách a jsou ochotní pomoci, a takže s nimi se během týdne domluvíme. Já doufám, že to budou desítky lidí. Současná opatření v Česku zatím platí do 21. března. Jak zatím restrikce fungují, by dnes měla zhodnotit vláda. V týdnu by pak zároveň měla rozhodnout o tom, jestli bude nutné opatření prodloužit. Některé evropské země znovu přistupují ke zpřísnění protiepidemických opatření.